Bydlíte v bytě a řešíte problém s chladem, s vlhkostí anebo dokonce s plísněmi? A společenství vlastníků se nechce dohodnout na venkovním zateplení vašeho domu, které by teoreticky některé problémy vašeho bytu mohlo vyřešit? Nebo jste naopak majitel staršího rodinného domu, kde bojujete s chladnými zdmi, s vlhkostí a plísněmi a venkovní zateplení vás vůbec neláká, z nějakého důvodu ho nechcete? Pak jedinou možností, jak vyřešit problémy vašeho bydlení, je vnitřní zateplení. Vnitřní zateplení je obvykle výrazně levnější než venkovní zateplení. Je to z několika důvodů. Odpadá drahé lešení, drahá omítka a další věci. A pak tedy to vnitřní zateplení má výrazně lepší ekonomickou bilanci, výrazně kratší návratnost a dává tedy výrazně větší smysl investovat do vnitřního zateplení bytu anebo domu, než do toho venkovního. Pokud bydlíte v tom bytě, tak tam samozřejmě ani nemáte jinou možnost, protože pokud se společenství vlastníků nedohodne na venkovním zateplení, tak vy máte v podstatě dvě možnosti. Buď ten byt prodat a jít bydlet někam jinam, anebo realizovat vnitřní zateplení, které vyřeší problémy vašeho bytu a sníží vám náklady na vytápění. A my k zateplení bytů anebo starších domů používáme jednoduchý systém vnitřního zateplení, kterému říkáme Tizon. A tento systém je v podstatě velmi jednoduchý. Je to speciální izolační hmota, která se nanese na zdi, na stropy, může nanášet i na podlahu. A ta udělá takovou souvislou vrstvu izolace, přeruší veškeré tepelné mosty v konstrukci budovy a udělá povrch zdi, stropu nebo podlahy krásně teplý a suchý a zabrání kondenzaci vodních par a plísně tak nemají šanci. Z našeho testování z reálného života na některých domech, tak úspory na vytápění po realizaci tohoto vnitřního zateplení jsou v rozmezí 35 až 50% v závislosti na okolnostech. Nikdy to nebude úplně jedno číslo na všech barácích stejné, protože záleží na tom, z čeho ten dům je postaven, jak se větrá, jaká jsou okna a další detaily té konkrétní nemovitosti. Pokud tedy řešíte, jak zateplit vaše stěny zevnitř a chcete si vybrat jednoduchou, elegantní a účinnou variantu, pak jsme tu pro vás a můžete se na nás obrátit. Pomocí izolační hmoty proměníme váš byt nebo dům k dokonalému bydlení, kde budete mít krásně teplé a suché zdi, kde budete mít příjemné teplo a kde plísně nemají šanci.